Tak jo. To je ono, nahráváme. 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 Děcka, dneska to bylo fakt nářez. Už jsme věděli, že to bude těžký. Říkal Kastar, že to bude nejtěžší letošní. Tak jsem se toho strašně bál, blbě jsem spál prostě, byl jsem z toho fakt nervózní. Neměl jsem vůbec dobrou náladu. No a pak jsme ho startovali. Prášil se jak prase. Že? Jo. Jako etapa pěkná. Ale pak jsme se to trošku vyčistili, pak jsme to napředjížděli. A měli jsme najednou čisto před sebou, tak jsme se snažili trošku zrychlit. Ale pořád jsme jeli jako strašně opatrně, protože jsme viděli, že je to 450 kiláků nebo kolik. A na konci měly být opravdu velký duny. No a na CP1 nás čekali naši mechanici, kde byl povolený servis. A CP1 bylo na 120. kilometr, no. A na 119. kilometru nebo kde, na 118. kilometru. Jsme najížděli na takovou kulatou dunu. A najednou motor vysoký otáčky a přestalo to jet. Prasklá polosa, přátelé. Ani se nerozloučila, prostě jen tak jebla a bylo po ní. Tak katastrofa. Tak jsme si řekli, že to zkusíme dojet do toho servisu, ale to auto se ani nerozjelo z kopce dolů, natož nahoru. Takže úplně nemožný. Naštěstí jsme pomáhali arabskému závodníkovi, my nevíme pořád, jak se jmenuje. Ale jede s Hamrem Robbie Gordona, jede pod Jazídem, tak ten, protože jsme mu včera pomohli, tak dneska David se tam čupnul, kleknul spíš, poprosil strašně moc hezky. Že potřebuje cuknout kurtou, takže nás vytáhl, tam šlo o to, že to auto je čtyřkolka, má to spoustu výhod a pokamžiku, kdy prasně polose, tak to čtyřkolka není, takže auto se zahrabalo na přichod, to sedlo a bylo to prostě beznadějně v písku. Musel jsme aspoň trošku cuknout, aby jsme tu polosu mohli vyměnit, protože v tu chvíli to auto bylo nepohyblivý a neměli bychom se jak pomoct. Takže naštěstí nás cukl trošku z kopce, dojeli jsme se to do takového místa, aspoň kde se to dalo vyměnit. Vyměnili jsme polosu a dojeli na CPčko. No to ještě zapomněl říct, že jsme byli fakt v psychické velké nepohodě. Já jsem říkal, nikam nespěchej, už jsme skončili prostě. No. Bylo úplně finý to, jako já jsem věděl, že to prostě už nemůžeme stihnout. Etapa byla strašně napjatá, abychom do Dunce dostali za světla a věděli jsme, že si nemůžeme dovolit vůbec nic, maximálně jeden defekt. No a ona polosa. Takže už jsem se rozloučil s výsledkem, prostě už jsem se rozloučil se vším, že to nesplníme. Bylo to opravdu nepříjemný, hnusný. No nicméně pak jsme teda nějak dojeli po svých, jsme dojeli do toho servisu, tam nám kluci vzali tu špatnou polosu, ještě nám tam dali jednu poslední, co ještě vyhrabali. Co máme, no a řekli jsme, že zkusíme je dál, že tam ještě budou nějaký CPčka, abychom hlavně s tím nezůstali stát v dunách, protože v těch vysokých dunách se to nedá vyměnit ta polosa. No tam je průšvih, že ta polosa nám praskla vlastně po 100 km a pokud by se potvrdila nějaká předpověď, kterou máme, tak ty další tři by do těch 100 km stejně měly odejít, takže pak už bychom neměli nic prostě v těch dunách a zároveň měnit polosu v dunách v okamžiku, kdy to auto zastaví na nějakým nebezpečným místě, dejme tomu pod hranou, aby na nás třeba někdo nenajel a podobně, to už je docela za hranou, co bychom chtěli dělat. Ale naštěstí se to povedlo všechno nějakým způsobem zvládnout. No. Pokračovali jsme dál, no. Auto fungovalo. No a pak David dostal ten geniální nápad. Protože ona tam byla ještě jedna neutralizace, která trvala zhruba 40 minut, z toho se něco jelo po silnici a zbývalo tam nějakých 15 minut. A David nazná, že bude lepší tu neutralizaci prostě vynechat. Dáme si, sice dostaneme penalizaci těch 15 minut, ale do těch dun najedeme za světla, což je geniální myšlenka. Takže dneska je to asi 121. geniální myšlenka, která Davida napadla. Takže jsme to takhle udělali, vyjeli jsme do těch dun, kráčeli jsme krásně po dunách, vypadalo to všechno už pozitivně najednou, že by to mohlo klapnout. A pak se to stalo. Ozvalo se takové velké bouchání a další poloosa se s námi loučila. To už je zvuk, který známe. Znali jsme ho ve druhé, ve třetí etapě. Strašně, prostě si to vůbec neumíte představit, jaký to je. Známe ho i z jiných. Já jsem se tak strašně bál, že to tam skončí někde v těch dunách. Tak jsem se asi tisíckrát pomodlil v duchu. A aby nám to vydrželo. A já jsem strašně opatrně, ale to v těch dvojkových, trojkových dunách se nedá jet moc, jako opatrně jo, ale nedá se jet pomalu. A já jsem tu polosu nechtěl zatěžovat, protože ona hrozně mlátila a chvilkama to třeba ustalo, tak to bylo takový no, zvláštní. No. Ale duny jsme projeli nakonec a polosa vydržela.
Polosa dojela až do bivaku, takže teď musíme zjistit, která to vůbec byla, protože máme podezření, ale fyzicky jako poškozená není, bude poškozená vevnitř, takže musíme zjistit, nebo opticky bude poškozená vevnitř, takže musíme zjistit, která to je, co se tam vlastně stalo. A zbývají nám vlastně do konce Dakaru 5 polos celkem, včetně jen autě. No. Asi jo. Ještě teda pro zajímavost jsme zastavovali u jedné tovární Toyoty, kterou řídí Isidore STV, což je chlapík na vozíku. Tak jsme mu samozřejmě chtěli pomoct a světe divce praskal mu polosa. Takže to je takový strašný boj tady u všech týmů, nejenom u nás. My bohužel máme starší ty polosy, než má on na své Toyotě, takže jsme mu nemohli nějak pomoct. Ale tak... Je to no. On tím, že je pojem, lidi o něm vědí a závodníci ho tady uznávají, řidiči asistenčních kamionů, co tady jedou závod za nama, tak doufejme, že těch 20 posledních kilometrů ho někdo cukne prostě na kurtě a stánu, no, protože my bychom ho stejně asi s naším autem, s načatou polosou, aktuálně možná načatou i spojkou nedokázali odtáhnout, ale vím, že tam jsou chlapi, který mu určitě pomůžou, takže on se dostane. No a je to jenom známka toho, že máme 11. etapu a vlastně nikdo ještě nemá nic jistýho. Zítra dalších 200 a budou tam zase duny, jedničky, dvojky i trojky. Fakt? Fakt. Takže se máme na co těšit. Jo, tak to ne teda. Tak jo, to ne, fakt? Jo, si to užijeme. Tak to nedám. Jste viděli, jak tom krásně řídí v dunách, si to surfujeme po těch vrcholích, nádhera. Se na to těším, to bude dobrý. To je neskutečně pozitivní člověk tady ten. Hele, mějte se a držte nám prosím vás palce, protože fakt. Chcem to zkusit dotáhnout až do toho cíle, ale dneska to teda bylo beznadějný, ale nakonec jsme tady, no, vidíte to. Tak, na to, jak to vypadalo, ahoj. Dopadlo to dobře a my se jdeme po 12 hodinách konečně umejít. Takže ahoj, takhle vypadáme. Ahoj.